Před 30 dny jsem si ve svém pokoji postavil fungující plážový ekosystém. Za ten měsíc se tyto pobřežní organismy přizpůsobily drsnému prostředí. Simuloval jsem i katastrofy, abych viděl jejich reakci. Přestože to začalo jako poušť, vznikla prosperující barevná pláž. Abychom pochopili jak, musíme se vrátit na první den, kdy jsem si pořídil akvárium a rostliny. Nejdřív jsem vytvořil písečnou pláž a pak přidal slanou vodu. Ač byla voda zpočátku zakalená, za pár hodin se sůl zcela rozpustila a tak jsme mohli přidat naše mořské rostliny. Začal jsem několika obyčejnými kameny a mořskými řasami. Na souš jsem pak přidal kus dřeva, spoustu malých mušlí a dozadu jsem umístil mech, který měl představovat přímořský les. Základy pláže byly hotové, ale všechno stále působilo prázdně a bez života. Nastal čas přidat našeho prvního tvora. Možná to vypadá jen jako ulita, ale ve skutečnosti je to mnohem víc. Je to ochranný domov, který udržuje svého obyvatele v bezpečí. Když si tvor prohlédl okolí a ujistil se, že mu nehrozí nebezpečí, cítil se dost bezpečně na to, aby úplně vylezl a ukázal se. Krab poustevník. Krab hned vylezl nahoru a přitiskl se zády ke stěně, aby mohl zpozorovat případné predátory. Navzdory svému jménu jsou kraby poustevníci ve skutečnosti velmi společenští živočichové, takže aby se cítil pohodlněji, přidal jsem mu kamaráda. Druhý krab poustevník byl zpočátku plachý, ale brzy také vylezl ze své ulity. Všechno vypadalo dobře a tak jsem se rozhodl nechat ekosystém pár dní bez zásahu. Čtvrtý den se krabům poustevníkům stále dařilo a vybudovali si své místo na pláži za kládou. Ale nad oceánem i pod ním se začal rozvíjet další život. Nejenže rostliny začaly růst, ale už dříve toho dne jsem přidal i další formu života. V této části oceánu, kterou považovali za svůj domov, plavaly dvě malé rybky hlaváči. Ale nejsou to jen obyčejné ryby. Tito hlaváči mají zvláštní schopnost nabrat do tlamky písek, odfiltrovat z něj potravu a pak ho zase vyplivnout. Tenhle hlaváč svou schopnost využil k tomu, aby si pod kamenem vyhrabal malý domov. Chytré. Nejenže tak ryba získá chutné jídlo, ale zároveň hraje klíčovou roli při čištění písku v našem oceánu a pomáhá celému ekosystému stát se soběstačným. Během několika dalších dní jsem pláž nechal být a když jsem se vrátil 9. den, všiml jsem si problému. Zvířata i rostliny byly v pořádku, ale na některých místech na skle se začaly objevovat první řasy. Nebylo toho sice moc, ale kdyby se to delší dobu neřešilo, mohlo by to vést k celkovému zhoršení kvality vody v celém oceánu. Teď bych to samozřejmě mohl vyčistit sám, ale to by byla nuda, takže mám jiný plán. Šel jsem a koupil 5 těchto plžů rodu Astrea s nádhernými ulitami a jednoho po druhém jsem je vypustil do moře. Tito plži milují řasy a když je necháte být, budou jednoduše čistit celou nádrž. Z plži je tu ale jeden problém. Jsou proslulí tím, že jsou strašně pomalí. Aby tedy pomohli uklidit všechny řasy, které se objeví, přidám ještě dalšího tvora, který se řasami živí. Představuji vám mořské kraby poustevníky. Možná si říkáte, že ty už na pláži máme, ale pravda je taková, že se tito kraby výrazně liší od krabů poustevníků, které máme na souši. Za prvé jsou asi 30krát menší a za druhé musí žít pod vodou a přežívají na řasách. Naopak kraby poustevníci žijící na souši se živí mechem a těmito malými peletami. Nově přidaní mořští kraby poustevníci skvěle prolezou škvírami mezi kameny a dostanou se i na místa, která by plži mohly minout. Navíc jsou rychlejší než plži. Dobře, možná zase tak rychlí nejsou. 14. den už ekosystém vypadal opravdu skvěle a hemžil se nejrůznějšími formami života. Ale všiml jsem si jednoho problému s mechem, který měl představovat přímořský les. Během dní začal růst velmi rychle a pláž tím začala zarůstat. Do suchozemské části pláže jsem zatím nepřidal mnoho zvířat, takže tohle byla ideální příležitost. Cvrčci. Tenhle hmyz je skvělá volba, protože nejenže miluje mech, ale zároveň nijak nezasahuje do dění ve vodě. Přidal jsem jich pár do oblasti s mechem a hned se pustili do práce a začali požírat přebytečný mech.
ale jeden z cvrčků udělal chybu. Zatoulal se na písek k odpočívajícímu krabu poustevníkovi. Kraby poustevníci jsou obvykle mírumilovní, ale pokud se cítí ohrožení, použijí svá ostrá klepeta. Cvrček kráčel vstříc své zkáze. Po chvíli se krab otočil a cvrčka si všiml. Krab poustevník se přibližoval víc a víc, až do něj nakonec jen ťukl. Ale naštěstí se krab necítil natolik ohrožený, aby zaútočil a prostě pokračoval po svém. To bylo o fous. Radši se vrať k okusování mechu. Uplynulo několik dalších dní a dnes jsem chtěl nasimulovat extrémní přímořské počasí, abych zjistil, jak budou zvířata reagovat. Takže jsem zhasl světla a spustil trochu deště. Kraby poustevníci z toho neměli radost a okamžitě se museli schovat pod velkou kládu. Ale i když je déšť pro zvířata nepříjemný, je ve skutečnosti velmi důležitý. Časem je totiž slaná voda až příliš slaná a déšť ze sladké vody ji vrátí na správnou úroveň slanosti. A během bouřek na plážích se zvětšují i vlny. Abych to nasimuloval, přidal jsem na okraj oceánu vodní čerpadlo. Voda se teď pohybovala rychle a hlaváči se museli schovat pod kameny, aby unikli proudu. Kraby poustevníci i se svými ulitami byli také trochu pohazováni sem a tam. Naštěstí se ale plži dokázali jednoduše přichytit ke stěně a vyhnout se tak extrémním podmínkám ve vodě. Po chvíli jsem čerpadlo odstranil, zastavil déšť a znovu rozsvítil světla. Bouře skončila. Na naší pláži právě běžel 22. den a konec 30denní simulace se blížil. Ale před koncem jsem se chtěl ujistit, že celý ekosystém je soběstačný. Už teď jsme k tomu měli spoustu prvků. Hlaváče, kteří čistili písek, kraby poustevníky a cvrčky, kteří požírali mech, plže, kteří jedli řasy a mnoho dalšího. Chyběl nám ale jeden důležitý tvor, který by požíral mrtvé organismy a organický odpad, jenž by jinak znečišťoval vodu. Abych to vyřešil, přidal jsem nového tvora. Představuji vám velbloudí krevetu. Je to zdaleka nejzajímavější zvíře, které do oceánu přidávám, protože... Prostě se na ní podívejte. Kreveta se okamžitě cítila dost dobře na to, aby začala prozkoumávat svůj nový domov. A cestou narazila na jednoho z krabů poustevníků. Malý krab se zpočátku zdál vystrašený a schoval se do své ulity. Ale brzy to vypadalo, že se ti dva tvorové spřátelili. Kreveta se rychle stala králem oceánu. Kamkoliv se vydala, ostatní zvířata, například ryby, jí uhýbala z cesty. Ale brzy si kreveta našla na tomto kameni pěkné útulné místo k odpočinku. Nastal 29. den, ale naše simulace ještě neskončila, protože jsem se chystal přidat poslední formu života a dokončit náš plážový ekosystém. Abych udělal místo, musel jsem odstranit kus této mořské řasy. A na její místo jsem dal nádherný kus korálu. Dobře, zatím ještě moc nádherně nevypadá, ale za pár dní, až si zvykne na vodu, ožije a rozzáří se barvami. Korál není jen rostlina nebo kámen. Ve skutečnosti je domovem stovek těchto nesmírně drobných živočichů, kterým se říká polypy. Polypy vytvářejí látku zvanou uhličitan vápenatý, která pomáhá korálu, na kterém žijí, přežít. Nechám tu tenhle korál ještě několik dalších dní, dokud se úplně nerozsvítí a neožije. 30. den už všechna zvířata, včetně krabů poustevníků, hlaváčů, plžů, mořských krabů poustevníků, cvrčků, krevet a také rostlin, žila společně v míru v soběstačném ekosystému. Díky za sledování. A jestli jste to nevěděli, jsem na YouTube úplný nováček a tohle je teprve moje druhé video. Moc by pro mě znamenalo, kdybyste dali odběr. A pokud máte nápady na další videa, napište je do komentářů. Klikněte i na video na obrazovce a podívejte se na moje další video.